Tak ahoj, já jsem Michal Augustín, nebo Augy z Avastu a dělám tam nějaký backendy, takže zase bude jako nějaký tvrdší téma. Protože bych vám chtěl povídat o tom, jak jsme vybírali RPC framework pro microservisy, který děláme. A ty bystřejší z vás už asi pochopili, co jsme si vybrali. Celý ten příběh vlastně začíná někdy v roce 2010, kdy jsme začali dělat nějaký backend. Dneska bychom řekli, že to byl monolit. A vybírali jsme, jakým způsobem bychom chtěli, aby byla ta aplikace přístupněna ostatním týmům v rámci firmy, protože to byl nějaký interní backend. A tenkrát v roce 2010 se objevila skvělá specifikace gRPC 2.0, která byla vlastně úplně primitivní. Prostě jste jenom přes HTTP posílali nějaký JSON objekt, ve kterém jste jenom řekli, název metody, jaký to má parametry. Mohli jste tam dát nějaký IDčko, to tam bylo kvůli tomu, že jste mohli poslat i pole ti JSON objektů, že jste mohli jakoby v jednom HTTP requestu poslat více nějakých volání. Takže to byla specifikace, která se vybila v tom roce 2010, přišlo nám to docela dobrý. Zároveň významný konzument toho našeho backendu byly perlisti, takže ty byly jako šťastní, že nebudou muset používat žádný soap nebo něco takového, takže se to zdálo jako dobrá volba. Pak, jak jsme tu aplikaci, ten vlastně monolit provozovali, tak to fungovalo jako docela pěkně, šlo to krásně škálovat, ale pak jsme zjistili, že některé části toho monolitu potřebujeme škálovat výrazně víc než jiný. Takže to byl vlastně ten okamžik, kdy jsme ten monolit začali rozpadat nějaký mikroservisy. Takže někdy v roce, řekněme 2016, jsme se rozhodovali, jak dál tady s tím rozhraním. Jak asi tušíte, tohle se nikdy moc neujalo, tohle RFC. Nevznikl okolo toho žádný tooling, nikdo to nepoužíval, takže jsme vybírali něco standardního a co přežije ještě nějakých dalších pár let a bude se to rozvíjet. Měli jsme nějakou zkušenost s Driftem z Cassandry, ale okolo toho se nám zdálo, že není moc vypracovaný tooling a vlastně se to ani moc nepoužívá a myslím si, že dokonce ani teďko ta Cassandra už nemá to driftový rozhraní. Pak jsme si hráli s Avrem, tam to vlastně byl podobný problém, taky jsme měli pocit, že ten tooling okolo není moc dobrý. Ještě jsme vlastně přemýšleli o tom, jestli doopravdy chceme RPC, jestli nechceme mít nějaký restový APIčko. Ale doopravdy jsme si vyzkoušeli a bylo to vlastně potvrzené i těma 6 lety provozu, že to, co potřebujeme, je doopravdy RPC. Ale bylo dobré se nad tím znova zamyslet, jestli jsme tenkrát udělali dobrý rozhodnutí tady v tom směru. A pak jsme si hráli docela dlouho i s GraphQL, ale tam jsme došli k tomu, že by se to hodilo spíš na to, kdyby jsme dělali nějaký třeba veřejný APIčko, nebo kdyby ty konzumenti byli nějaký mobilní klienti, nebo nějaký webové aplikace, ale tady šlo doopravdy o nějaký mikroservisy, který komunikují navzájem spolu uvnitř u nás, u firmy a více máme všechny pod kontrolou. Takže nakonec jsme si vybrali gRPC. Kdo z vás zná gRPC, nebo o tom někdy slyšel? A kdo z vás to používá? Wow, jeden tam zůstal, je to super. Tak pro ty, kteří třeba nevědí, co to je, tak je to RPC framework od Google. Vlastně to pozadí, jak to vzniklo, je velmi podobné, jak vzniknul Kubernetes. Že Kubernetes taky vzniknul tak, že Google vlastně dal všechnu znalost a zkušenosti, které získali při provozování svého interního systému, který mu říkají Borg, a udělali na základě toho Kubernetes. A stejně tak oni přes 10 let používají nějaký RPC framework, který mu říkají Stubby. A na základě těch zkušeností, který mají, tak vytvořili open source variantu, která se jmenuje gRPC. Takže i tady to, že zatím stojí velká firma, která to i reálně používá. Jo, vlastně ještě důležitý je, že to Stubby používají uvnitř Google, ale navenek, když mají svoje APIčka veřejný, tak ty jsou právě založený na gRPC. Takže jsme měli takovou věřit tomu, že tady to ještě pár let jako přežije a že to bude fungovat. A když bych to měl připodobnit k tomu, co jsme měli úplně na začátku, to znamená, že jsme přenášeli nějaký JSON přes HTTP, tak tady to je vlastně tak, že přenášíme nějaký protobuffy přes HTTP 2. A kdo z vás zná protobuffy? Super, super, to je tak 70% lidí zná. Takže protobuffy je to vlastně binární serializace. Funguje to tak, že v nějakém jazyce, který je definovaný těma protocol bufferama, typicky to je nějaký soubor, který má příponu .proto, tak nadefinujete, jak vypadají ty objekty,
který potřebujete se realizovat. Pak na to pustíte nějaký tool a ten vám vygeneruje obdobu tady těch zpráv ve vašem jazyce. To znamená, typicky to jsou nějaký třídy. Najdete tady třeba nějaký jazyk, který máte rádi a není tam, a není to Scala. Jo, super. Nějaký jsou, a tady to jsou vyjmenovaný, který jsou jakoby oficiálně podporovaný. Ale tady to proto, všechno, co jsem tady slyšel, tak existuje nějaká neoficiální podpora. A jo, tak. A když teda definujeme ty, jak mají vypadat ty třídy, které chceme se realizovat, tak to jsou vlastně nějaký klasy, nějaký datové struktury. A co přináší to gRPC, že my v těch protosouborech můžeme definovat i servisy. To znamená, a samozřejmě ty servisy mají nějaký ty metody, to je vlastně to jádro toho gRPC. Takže jenom takhle řekneme, že máme nějakou servisu, která se jmenuje RouteGrid, a ta má nějakou metodu, která něco přijímá a něco vrací. Vždycky jako přijímá jakoby jeden parametr a vždycky vrací taky jednu strukturu. A pak samozřejmě normálně nadefinujeme ty message, které jsou tím vstupem nebo výstupem, což jsou úplně normální ty message v protobufech. A jak to celý teda funguje? Máme nějaký protosoubory, ty pošleme do nějakého proto-C, což je nějaká jedna binárka proto-C nebo proto-C exe. Je to vlastně kompilátor, který nám překompiluje ty protosoubory do nějakých tříd, které jsou třeba v té Javě nebo v Gočku, v čem chceme. Proč tady mám takhle vypíchlý to Cčko, Java a Go, nebo Golang? To je proto, protože to jsou vlastně jediný tři implementace, takový ty core implementace, které existují. Všechno ostatní jsou v wrapery nad něčím jiným, typicky nad tím Cčkem. Akorát vlastně teďko před týdnem udělali ještě úplně full stack podporu C#, že C# byl původně taky založený na té Cčkové knihovně, ale teď už je to taky úplně na .NET Core kompletně nativní kód, kompletně managed kód. Jo, takže ta pipeline vypadá vlastně takhle, takže máme nějaký ty naše protosoubory, strčíme do toho proto-C, to pustíme prostě nějakou command lineu a vypadnou nám z toho nějaký ty nagenerované třídy. Ty nagenerované třídy jsou to teda, jak jsem říkal, nějaký třídy, které odpovídají tím messagím. A jak tam máme ty servisy, tak nám k tomu vždycky vypadne klient, to znamená, to je nějaká třída, kterou si prostě vytvoříme, řekneme do tomu, kde běží ten server, s kterým chceme komunikovat a prostě tam voláme metody a je to prostě RPC. A v případě toho serveru je to tak, že nám to nageneruje třeba v Javě, je to nějaká abstraktní třída, která nás donutí naimplementovat ty jednotlivé metody toho serveru. A ve všech těch implementacích je to udělané plně asynchronně. To znamená, že v případě třeba Javy a toho gRPC serveru to je pomocí nějakých observables udělaný. Ale samozřejmě, aby jsme nemuseli nikde si stahovat nějaký proto-C nebo proto-C exe a pouštět si přesto ručně ty soubory, tak na to existuje skvělý tooling na všechny platformy, na kterých jsem dělal. To znamená v Gradlu, v Mavenu i na .NETu. K tomu existují úplně skvělý pluginy, ke kterým je skvělá dokumentace, jsou od Google udržovaný, případně od komunity a funguje to. Mně to vždycky všechno fungovalo úplně na první dobrou. Byli jsme s tím hrozně, nebo jsme s tím pořád hrozně spokojení. A co jsme si museli vyřešit, co jako nebylo dostupné out of the box, bylo třeba ověření. Že ověření defaultně tam je udělané přes klientské certifikáty, což je něco, co my jsme nechtěli. My jsme chtěli používat JSON Web Token, který používáme teda ještě ve společnosti s Keycloakem, ale tohle naimplementovat bylo hrozně jednoduché. Máme to jako open source knihovnu na GitHubu, a vlastně jsme jenom takhle vzali to gRPC, takhle jsme vzali knihovnu pro Keycloak, respektive JSON Web Token, a jenom jsme to takhle krásně jednoduše spojili dohromady. A takhle jednoduše to bylo proto, protože to gRPC je to krásně připravený. Prostě je tam tolik těch extension pointů, kam se můžete píchnout, a speciálně pro tady ty účely toho přihlašování nebo ověřování je to tam proto připravený parádně. Další věc, kterou jsme museli řešit, hlavně teda v tom roce 2016, to bylo to, že byl problém mít něco, co podporuje HTTP 2. To znamená, ta podpora v Nginxu nebyla, nebo v Envoy taky moc ne, a Envoy možná ještě nebyla ani vlastně, ale v tom Nginxu třeba byla podpora HTTP 2,
ale byla to taková ta podpora, že tam byly implementované jen ty featurey, které používají weby. Ale to gRPC používá toho HTTP2 fakt jako úplně do mrtě. To znamená, používá tam i featurey, které právě ten Nginx neznal. Takže my jsme třeba museli dělat to, že jsme to měli na tom Nginxu vlastně nastavený, jako že to je TCP spojení. Ale to by mělo pak tu nevýhodu, že to třeba jako neload balancovalo, protože to prostě vytvořilo TCP spojení na nějakou jednu instanci, na tu pak šly všechny ty requesty a ty ostatní se flákaly. Ale tohle už je naštěstí vyřešení v Nginx i v Envoy, je HTTP2 pořádně podporovaný, ale dokonce je tam podporovaný i přímo gRPC. To znamená, když byste potřebovali na úrovni nějaký proxyny dělat nějakou introspekci těch gRPC volání, tak i to je už dneska možný. Takže když bych to měl tak shrnout, tak jsme s tím gRPC vlastně hrozně spokojení, vyhovuje nám to, všichni to používají, takže to vypadá, že to je něco, co by mohlo přežít. Možná docela zajímavé je, že třeba pomocí gRPC jsou udělané víceméně všechny volání uvnitř Kubernetes. Kubernetes se skládá z mnoha komponent a všechno, co tam spolu komunikuje, tak prakticky všechno je udělané pomocí gRPC, protože samotný je to napsané hlavně v Golangu. Vidíte tam třeba Javas, takže to má určitě zářnou budoucnost před sebou tenhle projekt. Takže doporučuji, když budete někdy přemýšlet o tom, jak komunikovat mezi mikroservisama, tak gRPC je podle mě docela dobrá volba. Tak díky.